Anna Olson zná skvělé recepty na různé zákusky pro každou sváteční příležitost. Ať už jde o rodinnou oslavu, víkendovou nebo dětskou party, klasickou svatbu nebo třeba rande, přesně ví, čím dokážeme své hosty okouzlit. Pusťte se s námi do přípravy těchto dobrot a jediné, co musíte ohlídat, je, aby něco zbylo, než dorazí první hosté. Anna Olson peče při každé příležitosti. Nový seriál na TV Paprika.